Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředku Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J121 se věnuje dalším trigonometrickým vzorcům. Věta 1. Pro obsah S každého trojuhelníku ABC jehož vnitřní úhly mají velikosti alfa, beta, gamma a strany délky ABC platí, že S se rovná 1 polovina AB sinus gamma nebo 1 polovina AC sinus beta nebo 1 polovina BC sinus alfa. Speciálním případem tohoto vzorce je výpočet obsahu pravouhlého trojúhelníku s pravým úhlem při vrcholu C. Pro výpočet jeho obsahu S podle vzorce z věty 1 platí S se rovná 1 polovina AB sinus gamma. Za sinus gamma dosadíme sinus 90 stupňů, takže se to rovná 1 polovina AB což je právě vzorec pro výpočet obsahu pravouhlého trouhelníku. Věta 2. Pro poloměr R kružnice obsané trouhelníku ABC platí, že R se rovná A lomeno 2 sinus alfa nebo B lomeno 2 sinus beta nebo C lomeno 2 sinus gamma. Tento vzorec vyplývá přímo ze synovy věty. Pro úplnost uveďme ještě další tři vzorce, které lze použít při řešení obsahu S obecného trojuhelníku, jehož strany mají délky ABC. Nejprve Heronův vzorec, který lze využít, známili všechny tři strany trojuhelníku ABC. Obsah S se pak rovná odmocnina S krát S minus A krát S minus B krát S minus C, kde malé S je tzv. poloviční obvod, to je, s se rovná A plus B plus C lomeno dvěma. Další vzorec slouží k výpočtu poloměru kružnice vepsané trojuhelníku ABC. Rho se rovná obsah trojuhelníku lomeno poloviční obvod, tedy velké S lomeno malé S. Třetím vzorcem je další vzorec pro výpočet obsahu S trojuhelníku ABC. Obsah S se rovná A krát B krát C lomeno 4R, kde R je poloměr kružnice obsané trojuhelníku ABC. Pomocí těchto vzorců budeme řešit následující úlohy. Příklad číslo 1. Vypočítejte zbývající strany trojuhelníku ABC a dále poloměr kružnice vepsané a obsané je-li dáno. Délka strany a 40 cm, úhel gama 72 stupňů 30 minut a obsah S 1087 cm čtverečních. Úlohu budeme řešit pomocí obrázku. Sestrojíme obecný trouhelník ABC a vyznačíme do něj všechny údaje. A je 40 cm, gama 72 stupňů 30 minut a jeho obsah je 1087 cm čtverečních. Máme vypočítat délky stran BC a poloměry kružnice obsané R a vepsané RO trojuhelníku ABC. První krok. Ze zadaných údajů můžeme rovnou vypočítat stranu B. Výjdeme ze vzorce pro výpočet obsahu S, který se rovná jedna polovina AB sinus gamma a odtud vyjádříme, že B se rovná 2S lomeno A krát sinus gamma po dosazení 2 x 1087 lomeno 40 krát sinus 72 stupňů 30 minut. Strana B má pak délku přibližně 57 cm. Druhý krok. Stranu C pak můžeme vypočítat pomocí kosinovy věty. Známe totiž dvě strany a úhel, který svírají. Ukažme si na obrázku. Znázorníme je modře. C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou minus 2AB kosinus gamma, kam dosadíme 40 na druhou plus 57 na druhou minus 2x40x57 krát x kosinus 72 stupňů 30 minut. Délka strany C je pak odmocnina z 3477,781554, což je přibližně 59 cm. Zapišme získané údaje, tedy že strana B je 57 cm a strana C je 59 cm. Pro poloměr R kružnice obsané trůhelníku ABC platí. R se rovná C lomeno 2 sinus gamma, tedy 59 lomeno 2 krát sinus 72 stupňů 30 minut, což je přibližně 30,93 cm. Pro výpočet poloměru RO kružnice vepsané trůhelníku ABC potřebujeme nejprve určit poloviční obvod S. Víme, že S se rovná A plus B plus C lomeno dvěma, což je 40 plus 57 plus 59 lomeno 2, tedy 78 cm. Nyní můžeme dosadit přímo do vzorce poloměr kružnice vepsané. Rho se rovná velké s lomeno malé s, tedy 1087 lomeno 78, což je přibližně 13,94 cm. Příklad číslo 2. Vypočítejte poloměr kružnice obsané trojuhelníku ABC a jeho obsah velké S, je-li délka strany A 26,5 cm a alfa ku beta ku gamma je 2 ku 3 ku 4. Tentokrát bez obrázku provedeme výpočet na základě poměru velikostí vnitřních úhlů ABC. Alfa ku beta ku gamma je 2 ku 3 ku 4 a dále víme, že součet vnitřních úhlů trojúhelníku je 180 stupňů. Spojením těchto dvou vzorců dokážeme vyjádřit, že součet vnitřních úhlů trojúhelníku rozdělíme na 2 plus 3 plus 4, tedy 9 dílů. Jeden dílek je pak roven 180 stupňů lomeno 9, tedy 20 stupňů. Z toho vyjádříme velikosti vnitřních úhlů. Úhel alfa 2x20 stupňů, tedy 40 stupňů, beta 3x20 stupňů, tedy 60 stupňů a úhel gamma 4x20 stupňů, tedy 80 stupňů. Pro výpočet poloměru R kružnice obsané pak platí, R se rovná A lomeno 2 sinus alfa, takže rovnou dosadíme 26,5 lomeno 2 sinus 40 stupňů, což je 20,61 cm. Vypočítané velikosti vnitřních úhlů alfa je 40 stupňů, beta 60 a gamma 80 stupňů. Třetím krokem je výpočet obsahu S trojuhelníku ABC. Potřebujeme však znát ještě délku jedné strany, například stranu C. Výjdeme ze synovy věty ve tvaru C lomeno sinus gamma se rovná A lomeno sinus alfa. Odtud vyjádříme, že C je A krát sinus gamma lomeno sinus alfa a dosadíme 26,5 krát sinus 80 stupňů lomeno sinus 40 stupňů. Strana C je pak dlouhá 40,6 cm. Pro obsah S trůhelníku ABC pak platí, že velké S se rovná jedna polovina AC sinus beta, což je jedna polovina krát 26,5 krát 40,6 krát sinus 60 stupňů, což je 465,88 cm čtverečních.